Tundera byla jako jednoduchá volba, jednoduše řečeno byla to láska na první pohled. Tím způsobem vyprávění a uvádění postav jsem byl prostě pohlcen, nastával jsem se tím najímým čtenářem, který prostě nějakým způsobem afektivně reaguje na ty narrativní strategie a vypravěcké podněty. To je teda druhé vydání románu Milana Kundery Žert. Je to v podstatě už velmi obečtená kniha, pokreslená, oblepená, kterou jsem tedy zcizil z knihovny svých rodičů. A to je vlastně ta vůbec první kniha, nebo jedna z prvních knih, která se mi dostala do ruky. A ten Žert zároveň jako je to první Kunderův román a zároveň slouží jako ten vydatný úvod vůbec do způsobu, jakým autor tvoří, protože pro něj je podstatná vnitřní fokalizace, tudíž jako vy se můžete ocitnout uprostřed nějakého vyprávění, ale ocitáte se prostě těle románové postavy a vnímáte svět jejíma očima. Tak jsem se po mnoha letech odstl zase najednou doma. Stál jsem na hlavním náměstí, po něž jsem nesčetněkrát prošel jako dítě, jako chlapec, jako mladík, ale cítil jsem žádné dojetí. Po dlouhá léta mě nic netáhlo do mého rodiště. Říkal jsem si, že jsem k němu zhostejněl a zdálo se mi to přirozené. Vždyť v něm už 15 let nežijí, zbylo mi tu jen pár známých či kamarádů, i tím se raději vyhnu, maminku tu mám pohřbenou v cizí hrobce, o kterou nepečuji. Ale klamal jsem se, to, co jsem pojmenovával lhostejností, byla ve skutečnosti zášť úkol, za kterým jsem sem jel, mohl jsem totiž konec konců splnit i v Praze. Ale mne najednou začala nezadržitelně přitahovat nabídnutá příležitost vykonat ho v rodném městě právě proto, že to byl úkol cynický a přízemní, který mne s výsměchem zprošťoval podezření, že bych se sem navracel pro sentimentální dojetí nad ztraceným časem. Občas se o díle Milana Kundery nebo Kunderovi říká, že to je vlastně jako cynický autor, ale mohl by se to říct i naopak. On je to vlastně autor jako se silným empatickým hledem a je to autor vlastně jaksi sentimentální. Je to krocení teda toho sentimentu, který by se bezbřeze rozléval. A takže to je jedna z ukázek z Žertu. Když už jsem měl tehdy dojem před těma už skoro 14 lety, že jsem napsal finální a definitivní interpretaci prostě tematických vazeb Kunderově dítě, říkám, udělám něco podobného u Hrabala. A takže jsem prostě začal číst Hrabalovo dílo intenzivně a zjistil jsem velmi záhy, že to, co lze udělat interpretačně s dílem Milana Kundery, vůbec nejde u Hrabala. To znamená, z toho Hrabalova díla se stal interpretační rébus. Já jsem psával vždycky pod takovým nějakým jakoby, jako spontánním proudem až, jo. A sluníčko jsem si dal prostě šrek mašinu a tam jsem prostě psal ty moje dneska takzvané prostě texty, které zajímají čtenáře. Ukládal jsem si do těch šupličků a ovšem vždycky čas od času jsem z toho sestavl dal jako knížičku a tady nebo někde v hospodách jsme si to přečítali s kamarády. Ta otázka, jak se dostat k tomu autorovi nebo literárnímu dílu na tělo, tak těch možností je celá řada, ale u Hrabala se mi ukázaly jako dvě možnosti, to znamená jednak jít po tom, že budete porovnávat to literární dílo s tím referentem, jo? To znamená s tím, o čem Hrabal mluví a zjistíte, že to, co Hrabal v tom literárním díle popisuje, jak si nesouhlasí s tím, jak se to odehrálo, že tam dochází k jistým inverzím a tudíž, že vlastně i ta realističnost je nějaká materie, s kterou Hrabal nějak jako imaginativně a tím způsobem zachází. A to, ten druhý způsob je, že se budete dívat na Hrabala jako na autora nedefinitivního znění jednoho autorizovaného, ale jako na autora, který to svoje dílo má rozeseto v několika různých variantách. To, co je vlastně v 60. letech považováno za autentické znění Hrabalova rukopisu, tak se
postupem času ukazuje, že pod těmito texty jsou původnější znění a teď je ta otázka, jak si, kde je ten skutečný hrabal. Je to ten hrabal například Jarmilky, že jo, prvního toho výrazného novelistického, totálně realistického díla, která teda vyjde až v druhé sbírce povídek Bohumila Hrabala Pábitele, a nebo je to ten autor přepracovávaných znění, ke kterému ho nutí dobový tlak, ale nutí ho k tomu taky redakce, která zohledňuje možné námitky toho hlavní zprávy tiskového dohledu, cenzury. Já myslím, že u Hrabala je původní nějaká jako nedůvěra a vlastně jako diskomfort, který pociťuje prostě klik člověku. Jo. To znamená, myslím, že Hrabal původně lidské bytosti nemá úplně v lásce, když to řeknu velmi jemně, a v těch přepracovávaných znění se vypadá, že to je opravdu ta bytost, která se jaksi sentimentálně sklání s těm lidem zapomenutým, k těm lidem z okraji a společnosti a tak dále. Aktuální záležitost je příprava monografie o díle Milana Kundery s přihlédnutím k dobovému kontextu a s přihlédnutím i k té tematice, která vlastně i nějakým způsobem může jaksi rezonovat v tom českém literárním kontextu. To znamená, že autor Milan Kundera prostě jako je jaksi autorem nekanonického pohledu na normalizaci a vlastně to jeho zpracování odpůrců režimu, ať už je to se stalo jako zbytí, nebo ať už je to kniha Smích o zapomnění, je odlišné, což je taky jako možná jeden z důvodů kritiky. No a tato vlastně dotáhnout to do konce k tomu poslednímu románu a ukázat, co znamená Milan Kundera ve Francii, co znamená Milan Kundera v Čechách. No a další výhledově, což bych chtěl, což je po několika, nevím, 10-15 letech pracovat nějak přehled to, jak chápu literární teorii, spíš taratologii s četnými ukázkami z literárních děla. Dneska se jaksi obávají říkat napsatí učednici, to přímo úplně ne, ale v podstatě jako dát dohromady prostě to, co teda si myslím na základě ruského formalismu, francouzského strukturalismu a s přesahem teda českému strukturalismu o teorii vyprávění.